Další nástup Nikola Lišava s koněm plus 1, připraví se Aneta Kurcová, Josef Plazenice a Martin Šlechta. Tak to určitě, no, to je to... Ale když už... To není ani o tom, ale to je o tom, že když už si to koupíš, tak tomu musíš mít nejlépe jedničkovej počítač. Nejlépe k tomu tohle, co to bude, všechno. Ale že... No, ale, že právě, ale když máš všechno, podle mě, že... Co schodil? Hlavně inženýři, jo. Hlavně... Jo, takhle. Že image, jo. Tak je od vás? Ale netrénuje s Romanem. Jo, určitě 5 let.